Čus. Rozhodnul jsem se, že vám v tomhle formátu okomentuju svoje videa. A teďka k obsahu videa. Ukážu vám srovnání Creality Ferret Pro na Androidu versus jak běží na Windowsu na Wi-Fi 6C. Tak, dneska se nebudeme zdržovat s vybalováním. Čekal jsem asi půl hodiny na mrak, ten nepřišel. Tak to hold. Začneme v tajtom světle. Tak jsem tam strávil asi půl hodiny při čekání, až přijde mrak. Tak tam máte nějaký kece u nastavení a tak dál. Nastavíme large, texture, fast. Počal jsem mi přesto, že bylo prostě fakt slunečno, takže to mohlo vyjít i celkem na hovno, ale ve výsledku to vyšlo celkem dobře, přestože jsem začal, když ještě celkem dost svítilo sluníčko. Tady máme skenovaný objekt. Samozřejmě se tady budu stínit. Takže začneme z té strany, abych se nestínil. Tak to se za chvíli. Je dobrý to držet kolmo k objektu. Největší problém je při přechodu přes nějaký výrazný hrany. S telefonem člověk musí postupovat hodně pomalu. Skenovaný objekt je potřeba vždycky vzít jakoby z více do úhlu, dokud nebude úplně zelený. Ukážem návrat. Při návratu je dobrý se vrátit do nějakého zelenějšího místa, který už máme naskenovaný. To se hodně přiblížit, aby se to srovnalo s tím objektem. Pokud se budete často ztrácet a vracet, pak hrozí různé deformace skenovaného objektu. Že se mi dost klepou ruce. No, to řeknu. Výhoda, že se to dá pauznout a začít na libovolném místě pokračovat. Takže mám to jako poznámku. Když chcete přecházet přes nějakou hranu, která má tak 90 stupňů a skenujete to z jedné strany na druhou, tak je prostě potřeba se trošku vzdálit, protože jako dost často se tam stane, že se tam prostě ztratíte, takže to chce mít už takový grif prostě se správnou vzdáleností. A byla docela sranda se tam chytnout z té hrany, z toho boku, na ten vršek toho stolu. Celkem se to ztrácelo, ale pak už jsem se tam našel takové místo, kde se mi to chytlo docela dobře.
Dneska už nám došel čas, takže zbytek necháme na počítač. Stačí to jenom ukončit přes domeček, dá se home, projekt se uloží a nemusí se nic dalšího dělat na telefonu. Tam to trvá krát zbytečně dlouho a i to ukládání projektu občas chvíli trvá. Občas to ukáže, že aplikace přestala pracovat, ale stačí kliknout na počkat a ono se to uloží. A povedlo se. A tady máme 3D model Altánku. Vygenerovaný ho na počítači, teďka to zatím vidíte jenom v těch tečkách a jako první musíme udělat tu optimalizaci, kdy se ten model trošku vylepší. A potom provedeme mesh a po meshi coloring, takže vám to udělá texturu a ve výsledku to vypadá docela zajímavě. Celý ten scan trval asi nějakou hodinu, víc času jsem na to víceméně neměl, takže i tak to dopadlo docela dobře, to uvidíte za pár vteřin. Občas tam objeví nějaká chyba v paměti a tak, ale to si potřebuje trošku pošulícháte nastavení. Nějak, no, tam je většinou ty výplně děr nebo něco takového může dělat u nějakých modelů problém. Není to úplně dokonalý, občas to má nějaký díry nebo tak něco, není to úplně použitelný v něčem, ale na to, že to bylo takhle jako na rychlovku venku, tak si myslím, že to je docela dobrý scan. Tady máte výsledek. Pak to tady máte ještě i v meshi. Tam to jaký se má díra, jako není to úplně dokonalý, ale jako za hodinu, co by člověk chtěl. Pak tady máme Wi-Finku. Máme konečně Wi-Fi 6, tak to vyzkoušíme v kombinaci s 3D skenerem. První pokus po připojení přes Wi-Fi s počítačem. Uvidíme, jak nám to dopadne. Wi-Fi máme v modrý. Jako Wi-Fi naběží fakt dobře. By mělo být vidět. To vidíte, to jsem jako docela čuměl, to je jako jak rychle to docela běží, ta odezva jako není moc velká na tom počítači a uvidíme, jak to bude pracovat s tabletem. A vidíme ji. Šajze. Rypák nesedí. Pozadí je slyšet tiskárna. Už je taky stará vykopávka, která běží jenom přes sériový port s počítačem. Nemá to ani flashku, nic, ale jako stále běží. To uvidíte v dalším videu. Už mi to hlásí Wi-Fi 6. Hele, firmware upgrade. Tam mě to na kabelu neukázalo, hele. To je zajímavý. V dalším videu budu taky pak tisknout, nevím, jestli to tady bude vidět, ale budu tisknout tady ten grip na feretku. Tam se můžu uchytit ta telefon a má to přísvit vlastně ledkový, takže ještě budu testovat, jak to bude svítit vůbec a jak budou vypadat ty modely, které tím naskenuju. Každou chvíli se dostanu ke skenu tady toho svěráku a to byla taky celkem sranda, zabralo to jenom pár minut. Ale to uvidíte, až tam dokecám. To je novinku, byl chvíli žlutej. Zčervenal, zazelenal, teďka chvíli zmodrá a zase znova se připojíme. To je zajímavý. Teď si vytvoříme nový projekt.
počkáme na připojení. Snad to po aktualizaci ještě nebude horší, než co bylo předtím. Známe ty aktualizace. Zmodrali. Je mi jasný, že půlka z vás to bude přeskakovat, ale ta druhá půlka se třeba něco rozví. A ten update to se nic moc nezměnil ani na té rychlosti na telefonu nebo tak, ale jako lepší než nic, no. Ale že to funguje. Tak co tady bude? Jsou to rychle, no. Tak uvidíte rychlej scan části mýho stolu. Dobrý, potom to si uděláte i kafe a vyjdete si na hajzl a pozdravíte sousedku na cigáru. Už by se to Wi-Fi mohlo ukázat. Jo, známe aktualizace. Známe automatické připojování, i když u telefonu mi to dělá problémy, tak uvidíme, jestli třeba počítač na tom nebude líp. Máme tady nějaký random projekt. Já si to nastavím na pořádnýho large. Fast. No, to vypadá, že to fakt bude fungovat. Jo, to připojení trochu trvalo. A chytlo se to celkem rychleji, tak jako občas bývají větší problémy, když člověk něco takhle páruje. Já si myslím, že Wi-Fi bridge můžu doporučit i k počítači, uvidíme, jak to bude fungovat teda časově. Časově, když to člověk pustí nějak dlouhodobě. Takový pár vteřinový scan stolu, no. Jenom tak, jak vyzkoušel, jestli vůbec funguje ta Wi-Fi a jak to vůbec pojede všechno dohromady. Zajímavý zatím dost zajímavý. Uvidíme pak i s tím tabletem, jak to pojede, tyjo, to mě zajímá, jestli budu muset přes Wi-Fi nebo přes kabel, a přes ten kabel by to taky mohlo být rychlý, ale nevím, jestli tam mám USB 3 a to uvidíme, jestli vyvrátí tablet. Na počítači, tak budu přeškovat s mobilem. Jste viděli, že to funguje celkem plynule, rychle, to sám čumím. Uvidíme, jak to bude fungovat třeba v kombinaci s malým tabletem místo počítače a nebo jak bude fungovat vzdálená obrazovka na telefonu z počítače, když to budu mít do počítače přes Wi-Fi. No tady, jak vypadá optimalizace toho skenu toho stolu. Zabralo to fakt jenom prostě pár vteřin a jako vidíte, jak to vypadá, no. Ještě uvidíte, jak až se to dobarví, tak jako pár detailů to stihlo chytnout i za tu chviličku, to jsem s tím prostě mávnul nad stolem. Jako myslím, že výsledek jako nevypadá úplně špatně. Ale to za chvilku se dostanu k tomu svěráku a jako tam na to, že to byl taky pár minutový scan s různorodým světlem, tak jako to dopadlo docela zajímavě. Tak už jsme se k tomu konečně dostali. Byl to takový provizorní scan. Je to samozřejmě, jak jsem říkal, bílá, žlutá, ale i tak ten model jde docela zajímavě.
Lovil jsem to prostě na koště, vysel to jen tak kvadrátu, ale díky tomu jsem ten model mohl brát úplně ze všech úhlů, ze všech stran a za pár minut jsem to prostě naskenoval díky tomu, že to běželo po Wi-Fi 6C, připojený k počítači a ještě jsem měl přes TeamViewer prostě na mobilu zelenou obrazovku. Běželo to celkem dost plynulé, takže jako dá se to takhle použít a ještě uvidím, jak to bude reagovat třeba na další vzdálenost v té kombinaci. Že bych s tím mohl být třeba venku někde kolem v dosahu Wi-Fi. Tady to se vlastně můžete kousek popřeskočit, protože jako tady zase skenuju, ale koho to zajímá, tak tady je právě vidět ta rychlost toho skenování a zabírání toho modelu. Pomalinku se dostaneme k tomu editu, kde uvidíte, jak se dá odstranit ten přebytečný materiál, který to naskenuje. Tak to zabralo to prostě jenom pár minut. Musel jsem to fakt vzít úplně ze všech úhlů. Na to, že to světlo bylo fakt celkem na hovno, tak uvidíte, jak to vyšlo. Tak tady už si odstraníme ty přebytky, čtvercový výběr. Chci si to dobře takhle natočit, aby se si neodstranil kus toho modelu, který tam chcete mít. Pak jsem tam měl ještě kousek přebytku toho, co byl tam u toho drátu, jak to bylo zavěšený, takže tam taky byla potřeba to odříznout. Akorát většinou po druhý, když chcete čtvercový výběr, tak tam nefunguje, takže ho musíte jakoby znova zvolit a pak už to jde. Takový menší bug v tady tom softu. Tak se nastavíte k generování meše a vygenerujete prostě detailnější mřížku, pak i ten mesh vlastně, teďka to bylo asi teprve optimalizace. Takže až to, pak už ho máte v barvě rovnou. No. A jak jsem říkal, vyšlo to docela zajímavě na to, že to světlo bylo z obou stran jako jiný, tak ten model vypadá už jako celkem použitelně a řekl bych, že ta textura pak bude dál použít, jako poupravit třeba v nějakém Lightroomu nebo v nějakém podobném softwaru, aby to světlo bylo trošku vyváženější na té textuře. Pak to bude třeba použít v nějaké hře jako nějaký asset, třeba v nějakém Unreal Engineu nebo v něčem podobném. Nebo se můžu vytisknout zmenšeninu. I když tady to jako, jsou asi zajímavější věci, které se dají takhle naskenovat. A tady jsem ještě skenoval jakoby květináč. Nebo no, jakoby. Prostě skenoval jsem květináč z palet a tam jsem se snažil taky naskenovat už jakoby v lepší kvalitě. Ale neměl jsem taky na to nějak moc času. Pak už jsem měl skoro vybitou baterku. Ty stromky je vidět, že tam ani nejsou, tam prostě pár věček to naházelo skrz, protože tak jemný objekty to prostě nebere, jako listí, stromy, trávu, nebo prostě jako ty slabý objekty, s tím to má problém. A když toho motýla na tom květináči to vzalo docela zajímavě. A taky se mi tam měnilo světlo, chvíli tam bylo slunečno, chvíli tam bylo zamračeno, takže jako ten květináč dopadnul docela zajímavě. Takže to porovnání toho počítače a toho Androidu je určitě zajímavý.
Na tom Windowsu to určitě běží mnohem rychleji než na tom Androidu, ale i ten Android je furt pak jako použitelný. Ale ta vzdálená plocha takhle na tom telefonu přes ten počítač jako, no, je taky docela zajímavý řešení. Pokud jste někde kousek dál od počítače a nemůžete koukat přímo na ten monitor. A v dalším videu uvidíte úpravu 3D modelu naskenovaného Ferretem v programu Blender. A nebo tvorbu vlastně té lampičky, co jsem vám ukazoval. To bude celý 3D tisk až po lepení toho modelu a kompletaci. A pak tam bude nakonec ještě skenování s tou lampičkou a uvidíme, jaké modely z toho vyjdou. Takže se budu těšit na vás v dalším videu. Budu rád za jakýkoliv like, odběr nebo komentář. Podle těch komentářů samozřejmě třeba i zařídím v dalších videích. A zatím čus.